Tak přidej. No, jenom kvůli tobě. No, kvůli mě. No, super, super.
pěkná. Jedna taková mladá holka na hodinky a věděla jsem si ten píč. A to si jela bez hudiny. Ona měla za ní, že už říkám, ona to hodně. Já jsem měla jsem jednu čurání. To je dobrý. No to jsem ti ztratila právě. Takže jsem si ty vyhodnit, jenom to mám. Takže tam je chodí zbrý pětlo. To jsem si vyhodnit, to jsem si Pak se sama jen pobrala. Já jsem právě říkala, já jsem to šla. Kouky, které mě úsně vítězové. Ani. Jirko, dej ho ještě! Oh, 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 oh